Drahý pane budoucí prezident USA Donalde Trumpe, jsem přesvědčen, že poté, co vám veřejně vyjádřil podporu náš prezident Zeman a tím pádem i celý Kreml, že je vaše zvolení neodvratné. Přesto si však dovolím vám nabídnout pár taktických rad pro tu dnešní debatu s tou Clintnovou. Tak za prvé. Spochybněte její americké občanství a následně ji požádejte, aby na jeho důkaz ukázala pasy. Za druhé, nabídněte jí sádlo z mexického psa, ať si ho namaže na prsa, když má ty dýchací problémy. Pokud to sádlo přijme, plácněte bodře moderátora dozad a chlapsky proneste něco jako no doufám, že si to nebude mazat teď, to bychom věděli opravdu neradi. Pokud to sádlo odmítne, obviňte ji, že nenávidí Mexiko a Mexičany. Za třetí, když bude ta klintnová mluvit, předstírejte záchvaty kašle a do nich vykřikujte Monika Levinská. A za čtvrté, řekněte jí, že Amerika už neunese dalšího demokratického prezidenta. Vždyť dokonce i jejich největší oblíbenec, Franklin Delano Roosevelt, před válkou morálně selhal, když napsal knihu Hitler je můj oblíbenec. Možná, že se bude zdát dokonce i vám, že jsou tyhle metody trochu podpás nefér. Ale věřte mi, u nás na východě tohle funguje bezvadně.